Dobrý den, vítám vás u školních televizních obrazovek. Já se jmenuji Matěj a dneska vám přinesu další dávku sportovních novinek. Vítejte na dnešním zápase, který pro vás komentuje Pospa. Tohle byl náš kouč Lukáš Sárovský a tady můžeme vidět profesionálního volejbalového sudího, který zápas odpíská. Naši chlapci nastoupili v žlutých dresech, které tak neodmyslitelně patří k naší škole. Ovšem teď se soustřeďte na zápas.